Zdar, jsem Easy. Jak jste si z názvu přečetli, tak já mám merch. Teda nevím, jestli se to tak dá nazývat, protože je to jedna jediná věcička. Ale i tak z toho mám hroznou radost a chtěla bych se tady s váma o to podělit, o tu radost. A ukážu vám, co to teda je. Ten můj merch se nachází v této krásné bedničce, kterou jsem si koupila teda v Tesku, protože vím, že se budete ptát, odkud je. Protože je naprosto roztomiloučká, je těžká a když to odklopím, tak už tady vidíte, co by to mohlo být. Je to krásný. Podíváme se na to, schválně, víte, co to je, napište mi to dolů do komentářů. Napsali jste to tam, tak se podíváme. Ta. Můj merch je tady ta nádherná plátěná taška. Koukejte na to, jak je krásná. Je na tom teda chobotnice, je tady uprostřed napsáno Easy. Je to plátěnka, která je z bavlny, takže se nemusíte bát, že by někomu bylo ubližováno nebo něco podobného. Je krásná, jsou tam hlavně dlouhé uši, takže když si ji dáte takhle na sebe, tak ji normálně můžete nosit na rameni, což je naprosto skvělý. Můžete mít v ní různé knížky, nebo oblečení, nebo když jdete někam na kroužek, na cvičení, nebo kamkoliv jinam, tak se vám to tam určitě vejde, protože je poměrně velká a hrozně se mi líbí. A co vám? Líbí se vám, já mám z ní hroznou radost. Je teda limitovaný počet kousků, je jich celkově 50. Už teď jsou na chapadláku, určitě se můžete mrknout, je to chapadlák.cz a je to v sekci Easy Merch, nebo Merch Easy, teď nevím, je to Merch Easy. Tahle ta taška stojí 195 korun, plus poštovné, samozřejmě. Myslím, že to je taková adekvátní cena, bohužel něco stojí výroba, něco stojí potisk, něco stojí grafik a takovýhle věci. Ale myslím, že nakonec je to hrozně pěkné. Takhle nějaký bližší detail. Hodím vám tady když tak fotku, nebo víte co, podívejte se na ten shop. Opravdu jsou nádherné a já mám z toho strašnou radost. A teď, kvůli čemu tady jste? Určitě kvůli té soutěži o tuhle skvělou tašku. Budeme soutěžit o jeden kousek, uvidíme, jakou to bude mít úspěšnost a pak třeba by byla další, to ale nevím. A co máte za úkol? Máte za úkol dát like na tohle video, že jste ho viděli, abych to věděla, a napsat mi do komentářů, nebo spíš složit mi do komentářů básničku. A ta básnička by měla být o vašem patronovi. Protože jak vidíte, tady na té tašce tak je chobotnice, což je můj patron. Patron je zvíře, které vyčarujete, když proti vám jdou mozkomoři a vy vykřiknete kletbu Expecto Patronum a vyletí vám takovej světle modrý kouř, dalo by se tak nazvat, světle modré světlo. A máte tam zvířátko, které vás chrání a ty mozkomory odpálkuje, prostě ořežené pryč a udělá okolo vás takovou ochraňující bublinu, by se dalo říct. Takže chci po vás, abyste mi složili dolů do komentářů básničku, která bude mít teda aspoň 4 verše. Hrozně moc se těším na to, jaká bude vaše básnička o vašem patronovi, o vašem zvířátku. Já kdyby skládala, tak to budu skládat na chobotnici. Třeba, že mi chobotnice hlídá, když bubák snídá. Tohle zní strašně, vůbec mě neberte za slovo. Ale asi víte, jak to myslím, takže pokud má někdo zajíce, tak skládá na zajíce, jak ho chrání, nebo jak je v Harry Potter světě, nebo že vykřikne Expecto Patronum, objeví se to zvířátko a takovýhle věci. Tahle ta soutěž bude trvat, dokdy si to dáme, dneska je 13. to znamená, dáme si to na týden, takže do 20. května. Do 20. května vyhlásím jednoho výherce, který obdrží tuhletu skvělou tašku. Další věc, která je pro ty lidi, který mám tady z Instagramu, že když si koupíte tuhletu tašku, tak budu hrozně moc ráda, když mi ji sdílíte a dáte tam hashtag EasyMerch, protože pak vás můžu nazdílet nebo ukázat ostatním, jak se vám skvěle s ní daří a jak ji máte rádi, protože já už ji miluju teď. Samozřejmě si jednu budu nechávat a všude ji budu brát sebou a tak. Já jsem hrozně ráda. Já vím, že jsem příšerná, ale mám opravdu radost. Určitě budu ráda, když mi dolů do komentářů napíšete i jak se vám tahle taška líbí. Je to teda prvotina z mého merče, protože před rokem nebo 2 roky zpátky tak měly být trička, které bohužel nevyšly, protože mělo být požadovaný počet kusů a to se nesplnilo. Ale tyhle ty mám u sebe, můžete si je kupovat, přijdou vám
protože se o ně starám já a ke každé tašce tak dostanete ještě samolepku, která je se stejným motivem jako na té tašce, takže ta chobotnice s nápisem Easy. Jsem hrozně moc ráda, že je mám a jsou naprosto skvělý a doufám, že třeba do budoucna by mohlo být i něco dalšího, ale to ještě nevím. Třeba bych chtěla ponožky, adventní kalendář nebo něco takového, ale uvidíme. Budu ráda, když se zapojíte do soutěže o tyhle skvělý tašky. Napište mi tam básničku, na všechny se podívám, to se nebojte a určitě se těším, na co všechno přijdete, protože vím, že jste hrozně kreativní a že vás tyhle ty věcičky baví. Moc krát vám děkuju, že jste se dneska dívali na video, jestli se vám líbilo, hlavně jestli se vám líbily tašky, tak mi tam můžete dát like, jestli mi ještě neodebíráte, můžete mi dát i odběr a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Oh.